Milé děti, budu vám vyprávět příběh o jednom stričkovi kazateli ze Slovenska. A ten striček se jmenoval Jan Kába. Vy děti ho neznáte, ale vaši dědečkové ho určitě znali. Striček Jan se narodil v malé horské vesničce v Podtatranské dolině. Pocházel z 8 dětí. Kdysi měli lidé více dětí, jak je tomu dnes. Vyrůstal v křesťanské evangelické rodině, která si velice vážila Božího slova. Jeho maminka mu četla Bibli každý den a při čtení Bible zjistila, že podle Božích přikázání se má světit sobota. Velice o tom přemýšlela a po čase se seznámila s adventisty a začala sobotu světit i přes odpor svého manžela a celé její rodiny. Strýček Jan chodil pravidelně s maminkou do Gerlachova slavit sobotu. Když procházeli kolem sousedů, kteří pracovali na poli, tak ti po nich házeli kamením. Dnes se nám to už děti nestává, že? Když jdeme do zborečku, aby někdo po nás házel kamením. Strýček Jan Boha miloval už od dětství. Už jako chlapec pro svou víru velice trpěl. Když mu bylo 6 let, začal navštěvovat evangelickou školu, kde bylo asi 40 žáků. Protože v sobotu do školy nechodil, tak byl potrestán ve škole zvláštním způsobem. Poslouchejte dobře, děti, jakým způsobem byl potrestán. Pán učitel, byl to ředitel evangelické školy, ho každé pondělí ráno zavolal k tabuli. Přikázal mu, aby se obrátil ke třídě. Celá třída musela vstát, přijít k němu a na příkaz pana učitele na něho plivat. Když už měl od slin mokré šaty, tak opět na příkaz pána učitele si žáci mohli sednout. Ale to ještě děti neskončilo. Pán učitel si ho zavolal do ředitelny, vzal proutek a bil ho po prstech tak dlouho, dokud mu nekrvácela bříška. Víte, děti, co to jsou bříška? Když otevřete dlaň, tak na konci prstu jsou bříška. Víte, jaká to byla bolest? Dnes bychom to nazvali jak děti? Tyráním. Několik dní nemohl striček ani psát. A to se děti opakovalo každé pondělí. Ředitel školy se ho vždy zeptal. Víš, proč jsi dostal? To je kvůli tvé mámě, která přestala být evangeličkou a stala se sobotářkou. Děti, když jsem ten příběh si přečetla, tak jsem byla smutná, že se takto chovali věřící lidé. A víte, děti, co stričkovi dodávalo odvahu, aby to všechno vydržel? Byly to 3 věci, které myslíte? Tak se hláste. No, které myslíte, že to, prosím, Sabinko? Ano, bylo to čtení Božího slova. Ano? Odvahu, jistě, že měl, ale kdo mu to dával, tu odvahu, prosím? Ano, byl to Pán Ježíš, modlitby jeho maminky, modlitby také jeho, čtení Božího slova a děti půst.
Nevím, děti, kdo se s vás ještě postí, když máme modlitevní týden jedenkrát do roka. Ale z Bible víme, že se postili i boží mužové, když prožívali těžké chvíle ve svém životě. A také je nám příkladem, kdo děti v pustu. Kdo je nám příkladem? Nikdo neví? Ano, Pán Ježíš. A jak dlouho se postil děti? 40 dní. Ano, 40 dní. A Pán Ježíš ale ve slově Božím nám klade důraz na modlitbu a půst. Děti, vy dnes něco takového neprožíváte. Máte volné soboty, nejste trestáni za to, že chodíte do zborečku. A jaké ponaučení si vezmete z tohoto příběhu do svého života? Za co byste měli být vděční Pánu Ježíši? Prosím? Ano, za to taky. A za co ještě, Samošku? Přesně tak. Měli byste být vděční děti, že máte ještě volné soboty a také i my dospělí, že máme volné soboty a že máme náboženskou svobodu. Za to bychom měli každý den Pánu Bohu děkovat. A můžete si jít posadit.